Čau lidi, to jsem zase já, Pavel, a vítám vás u mé další informačky. Chci vám jenom říct, že jsem si vytvořil Skype, na kterém se mi můžete dovolat, můžete si mě kdykoliv přidat. Teďka vám chci říct něco o tom, kdy mi můžete volat. Samozřejmě mi, jako když na tom Skypeu budu, tak mi můžete zavolat od 16 hodin, to znamená od 4 hodin do, řekněme, 18 hodin, jo. Proč? Protože jsem časově omezený, takže nemám na to čas pořád. Ale samozřejmě můžete se mě zeptat i na cokoliv, pokud to nebudete chtít, aby jsem vás dal do nějakého toho videa, tak mi to samozřejmě řekněte, já vás tam nedám. Ale jinak takové ty, nebo nějaké ty zajímavé otázky, tak tam určitě dám, co si budete přát. Je to samozřejmě všechno na vás, to pořád budete vytvářet hlavně vy. Skype vám napíšu do popisku videa. A i tam napíšu, jak se tento pořad bude jmenovat. To teďka ještě nejsem úplně rozhodnutý. To je asi z této informačky, asi to všechno. Já se s váma loučím, určitě se s váma těším na další videa, další rozhovory, já nevím co ještě. Nevím, co tomu dodat. Mějte se v Fafárově, čau čau.